Tohle jsou, prosím vás, z knížky, která se jmenuje Disorder in the Court. Výroky u soudu, které se skutečně ale v dějinách soudnictví odehrály, i když nejenom v Česku. Otázka, jak si soudu. Den vašeho narození, odpověď 15. července. Který rok? Každý rok. Jaké bylo vaše vybavení v okamžiku nárazu? Tepláky Gucci a Reeboky. Tahle ta miasthenia gravis ovlivňuje nějak vaši paměť? Ano. A jakým způsobem ovlivňuje vaši paměť? Zapomínám. Tedy zapomínáte. Můžete nám dát příklad něčeho, co jste zapomněl? Jak starý je váš syn, ten, co s vámi žije? 38 nebo 35, teď přesně nevím. A jak dlouho s vámi žije? 45 let. Jaká byla první slova vašeho manžela, když jste se toho rána probudili? Řekl, kde jsem, kde to jsem? Kety. A proč vás to tak rozrušilo? Jmenuji se Susan. A na kterém místě se nehoda odehrála? Přibližně u milníku číslo 499. A kde je milník číslo 499? Pravděpodobně mezi milníky 498 a 500. Strážmistře, když jste zastavil obviněného, byly vaše modré a červené majáky v činnosti? Ano. Řekl obviněný něco, když vystoupil z auta? Ano, pane. Co řekl? Co je to tu za diskotéku? Pane doktore, je to tak, že pokud osoba zemře ve spánku, tak se o své smrti dozví až následujícího rána? Byla jste přítomna, když vás fotografovali? Pane, jaké je vaše IQ? Myslím, že vidím poměrně dobře. A teď se podíváme ještě na takový jedno video, který možná znáte z YouTube. To je zpravodajství televize Markýza, kde se odehrála taková kuriozní věc, ale možná jste k tomu nevěděli tu důležitou informaci, kterou vám k tomu chci sdělit. Tak prosím. Pro nás pozitivnější informace. Já jsem mala ráno na teplomery v autě 15 stupňů. Bude dnes viac? No, Zuzi, určite bude viac, pretože už teraz je v Bratislave 16 stupňov. Pozor však na hmly, tie sú v Prievidzi a takisto hmla je v Kamenici nad Cirochou. Inak dnes bude iba malá oblačnosť. Na severe môže byť aj väčšia oblačnosť so zrážkami, denná teplota 14 až 22 stupňov, na horách vo výške 1500 metrov bude okolo 8, bio je na dvojku, čo je slabá žmierna zaťažná fúka. Dnes bude severozápadný vietor rýchlosťou do 45 km za hodinu. Prepačte. Prosím ťa, už mi daj pokoj. Dobre, už ma neotravuj, už to mám plné zuby. A som v živom stúpe, ty debil. To nám stačí, ja sa vám chcel len říct, že tý slečne, kdo volal, to jsem byl já. Tak.